Všechny batohy, které splní ergonomické parametry, jsou vhodné pro správný vývoj zad. Třeba batohy Styl splňují všechny tyto parametry. Batohy Styl jsou individuálně stavitelné, je to výborné pro jakéhokoliv studenta, to znamená, můžeme si vybrat ze široké škály rozměru, výšky, váhy, proto má to velice široké uplatnění. Líbí se mi jejich ergonomické nastavení, možnosti ergonomického nastavení, ergonomických rozměrů a i design, estetická záležitost, je tam velký výběr, jak pro chlapce, tak i holky. Určitě ano, batohy Styl bych doporučil všem našim žákům.